Dobrý den, vážení diváci. Na Zábřežsku se představily regionální značky. Vyšla kniha o významných osobnostech. To vám nabízí náš dnešní magazín z Olomouckého kraje. Vítejte při jeho sledování. Křížem krážem krajem Jeseníků a Hané a neb šikovní lidé v horách a úrodném kraji. To byl název akce, která se uskutečnila v obci Hrabová na Zábřežsku. Cílem bylo prezentovat držitele regionálních značek kvality a místní originality. Návštěvníci zde mohou vidět tradiční řemesla, je to například sedlářství, sklářství, kovářství, zpracování vlny nebo zpracování ručního papíru, ale také to jsou i potravinářské výrobky, likéry, med. Také návštěvníci zde budou moci ochutnat výrobky z levandule, z česneku, sýry a podobně. V Olomouckém kraji jsou zavedeny 3 značky: Haná, Jeseníky a Moravská brána. Jde o certifikované produkty nebo služby, které vychází z místních podmínek a udržují místní tradice. V Hrabové byly k vidění 2 z nich. U Jeseníky originální produkt máme z území 162 obcí certifikováno 77 výrobků, 20 služeb, 17 zážitků. U Haná regionální produkt, tam to území je o něco větší, mají 333 obcí, mají certifikováno 75 výrobků a 6 služeb. Co se týká služeb, jde třeba o horské chaty a chalupy, u zážitků také turistické akce, vyhledávané poutě, neobvyklé expozice nebo hudební festivaly. Součástí výstavy v Hrabové bylo i předvádění řemesel, iniciovali zdejší obecní úřad. Aby i na tu jižní část, kam vlastně patříme, toho regionu Jesenická, se ty informace dostaly a dostalo se to mezi lidi. Regionální značky a jejich udělování podporuje Olomoucký kraj. V roce 2016 šlo z rozpočtu na tyto regionální značky celkem 225 000 korun. Certifikaci a služby pro žadatele a držitele značek zajišťují rozvojové agentury a místní akční skupiny. Na Jesenicku je to třeba Horní Pomoraví se sídlem v Hanušovicích. Veškeré informace jsou na webu regionální značky CZ, kde jsou i prodejní místa. Také vydáváme noviny a katalogy, kde získají tyto informace. A také i v regionu je plno obchůdků, které už prodávají tyto regionální produkty. Regionální značka je nejen dobrou vizitkou toho konkrétního producenta nebo výrobce, ale samozřejmě dělá dobré jméno regionu Olomouckému kraji i za hranicemi republiky, regionu a i Evropy. A teď vám představíme jeden mimořádný kulturně společenský počin, publikaci Osobnosti Olomouckého kraje. Panovníci, vědci, umělci, církevní hodnostáři, podnikatelé, sportovci, váleční hrdinové, politici a další významní lidé ze všech možných oblastí života jsou teď uvedeni v nové unikátní encyklopedii. Kniha vlastně pojednává o osobnostech Olomouckého kraje v období od svatého Metoděje Cyrila až vlastně skoro po současnost. Popisuje téměř 600-700 osobností, významných osobností kraje a na knize se podílelo taky 80-90 významných autorů, čili je to opravdu výpravná publikace. Reprezentativní knihu vydává Vlastivědné muzeum v Olomouci, nedávno tam už byla také slavnostně pokřtěna. Na více než 400 stránkách přináší profily a medailony osobností, které měly cokoliv společného s dnešním regionem Olomouckého kraje. Například Karla IV. Najdeme tam z vědců Otu Vichterleho, ze sportovců Gustava Frištenského. Autoři ale nezavřeli oči ani před postavami negativními, které také patřily do své doby. Je tam například vrah Martin Lecian, válečný zločinec Seyss Inpar a tak. Tematicky kniha navazuje na stálou galerii osobností, která je v muzeu k vidění už několik let. Kniha je, myslím, psaná velmi čtivě. Je psaná tak, aby zaujala čtenáře bez rozdílu vzdělání a dosaženého věku. Je velice výpravná, obsahuje přes 1000 fotografií. Její přípravu a vydání podpořili Olomoucký kraj a také město Olomouc. Olomoucký kraj jako zřizovatel Vlastivědného muzea v Olomouci samozřejmě přispěl finanční částkou, a to ve výši 1 200 000 korun na tuto výjimečnou publikaci. Osobnosti Olomouckého kraje vychází v nákladu 2000 kusů. Kniha bude k dostání přímo ve Vlastivědnému muzeu v Olomouci a v průběhu listopadu ve vybraných knihkupectvích po celé republice. A to je pro tentokrát všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.